Pospěš si, Flope. Naser si. Koko. Jdi do prdele. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine. And you just can't get in. Ahoj, Bingo. Ahoj, ty Ahoj, Bingo. Ahoj. Ahoj, já jsem hrozně moc zlobil. Jo. Jseš piča blbá. Ahoj, Bingo. Někdo tu píchá. Pičo, kurva, tak to ne... Jsi v pořádku, Bingu? Ne. I'm dying. Help me. Já jsem úplně nahej. Úplně. Vů. Nedaleko, za rohem jen kousíček, čekají Flop a Králíček. Dát si dobré právy. Yeah, boy. Jejda. Jsi až prdel. To nevadí, Bingu, to je jedna... Ufikšulina. Žíznivé žabce se to vážně líbí. No je to v piči, vole. Cornflakey spadly. To vidím. Možná by bylo lepší, kdyby si... Uradovaný. Kurva, tak to ne... Ano. Co ti jebe? Vů. Jsi úplně retardovaná. Ano. Vů. Zbuď se. Vů. Soon after. Ještě pár. Dobře. Co se děje, Bingu? Vů mi snědl autíčko. Cože? Vů, kde je moje auto? Já ho chci zpátky. Jdi do prdele. Podíváme se, jestli ho dokážeme dostat zpátky. Jak? Bude to bolet? Ano. Ne? Yes? Autíčko.